tady je Radžníš. Já vás vítám u věštírny. Mám tady připravené karty ze her o trůny, což nejsou věštecké karty, ale ve věštírně jsem se naučil používat k věštění, nějakým vhledům, jednoduchým vhledům. Uvidíme, co se nám tady rozkryje dnes. Já si tady budu chvilinku míchat. Nemám je tady všechny, je jich samozřejmě přirozeně mnohem víc, ale pro potřebu jsem vybral náhodně ten balíček. A uvidíme, co se nám tady rozkryje. Krásně se míchají, to je paráda. Chtěla mi vytáhnout 10 karet, tak se na to podíváme. Jako první kartu máme palácovou stráž, karta strážce. Jako druhou kartu máme kartu vypálení. Což je zajímavé, že nám vlastně jde po kartě stráže, která něco přehlídne. Přehlídne útočníka a dojde k vypálení. A následující karta po vypálení máme draka, mládě draka. A není se tedy čemu divit, že stráž něco přehlédla, protože se jedná o mládě toho draka. Může být malý, ten strážce kouká po jiných věcech, možná, že do města bylo provezeno vejce a dráče se vylíhlo až v tom městě a později došlo k vypálení. Je vidět, že stráž zkrátka něco přehlédla, co způsobilo katastrofu, a je to něco malého, něco, co nemůžeme vidět, něco, co unikne našemu zraku. A pak tady máme Geoffrey Baratheona a máme tady poselství. Můj syn, jak jsem jen mohl splodit syna jako on? Nede, ptá se Robert Baratheon Neda Starka. A v každém případě to, o čem se tady hovoří, je o dítěti, mládě, dítě, Geoffrey Baratheon, dítě, který se stane vládcem. Tady přehlídli jsme něco ve výchově dítěte a ptáme se, kde jsme udělali chybu, proč to dítě má tendence něco ničit. Máme tady kartu vypálení. No a jako další karta tady máme Lorda Regenta. Zajímavá informace je, podporuje nikoho a rivalové žádní. A máme tady Sera Lannistera, který říká, pobočník slouží. Informoval ho mladý rytíř Prostořece. Regent vládne, dokud král nedosáhne patřičného věku. To znamená, že vy ještě máte možnost něčemu předcházet, předejít. Ty karty jako kdyby naznačovaly ne příliš brzy. Předávejte vládu svým dětem. A víte, co je zajímavé, že mi tady pod těma kartama chodí? Nedávejte dědictví, dokud jste ještě tu. Dědictví se má dědit. Nerozdávejte ho před svou smrtí. To mi tady pod těmi kartami chodí. Protože se to jinak obrátí třeba právě proti vám. Podíváme se dál na ty karty. Rytíř rodu Dejnů. Přijížděli usazení na rudých a zlatých koních a na několika málo bílých jako sníh. A druhá karta. Mistr loďář. Oren řeka se na ten úřad hodí. Polovinu svého života strávil na lodích. Tady mi už pod těmi prvními dvěma kartami začíná chodit, pokud chcete, aby někdo něčemu vládnul, vyberte si někoho se zkušenostmi.
Nepředávejte vládu někomu, kdo ty zkušenosti nemá. Že se tu nevyplatí to, že by se to ten člověk měl učit za pochodu. Spíš to vytvoří značné množství chyb a chodím říct i bolesti. Co za věci to dělám pro lásku? Co za věci to dělám pro lásku? Tadyhle vidíme malého Brena, kterého Jaime Lannister vystrčí z okna. Tedy zdá se, že vy z lásky ke svému dítěti, ke svému svěřenci, k tomu slabšímu, ho vlastně musíte odstranit. A tady je to myšleno, prosím vás, ne fyzicky, že nejsme vrah o trůny, ale chodí mi, že vlastně toho člověka, nechci říct, že odstrčíte, ale odepřete mu něco, na co ještě nemá. Že je hodně důležité počkat, až vlastně vyzraje. Až přijde ten správný čas. No a teď tady máme Dorn, sluneční oštěp, a tady máme tu nemovitost. A mě vám chodí, že tady je skutečně se to celé točí kolem majetku. A že jsme schopni svůj majetek dát svým dětem, ať ho spravují ještě za svého života. A pak se třeba dočkáte toho, že dům bude zabavený v exekuci, protože nespláceli třeba, nevím, nějakou hypotéku někde. A vy přijdete o to místo ke svému životu ještě dřív, než jste se vůbec nadáli. Takže tadyhle je opravdu hodně zdvižený prst. A výsledkem je růžová cesta. A mě chodí říct, že vy si to chcete všechno jenom strašně zjednodušit. Proto děláte ty kroky. Jo. Vy chcete vlastně jít všem na ruku, proto abyste měli klid. Ale vy si to tím jenom a jenom zavaříte. No, jsou to tedy informace, že si tady trošku drbu na čele, jako Joffrey Baratheon na téhle kartě. co vám dát za radu? Podíváme se na spod balíčku. Rudá bašta. Takže to máme zase Královo přístaviště. Takže to je skutečně pro mě potvrzení. Drž se své nemovitosti, drž se svého majetku. Vládni mu i za cenu toho, že se budou mý bratři, sestry, děti bouřit, dokud jsem naživu, vládnu já svému vlastnímu majetku, svému vlastnímu světu. Nepřenechávám tu vládu někomu, kdo na to nemá. No, tak takové je poselství v dnešní věštírně. Vy se zítra můžete těšit na sketch. Já se tady jenom ladím, jestli ta sketch je v něčem tomuto podobná. Točí se to vlastně kolem první čakry, kolem financí, majetku, rodiny. A ano. Ano, vy se tady nechcete tím zaobývat, takže se dá říct, že hledáte cestu, jak se tomu vyhnout, hledáte rozptýlení, a to se vlastně už týká zítřejšího skeče, takže tam mrkněte na to, proč se to ještě děje, jakoby z jiného úhlu. No, já se budu těšit příště. Pa, pa.